Takový sled. Ale asi odpoledne, že má být nějaký oteplení. Už je tam, tady co je, co to, tak hlásí od 1 do 2 stupňů a na jeho českým kraji má být do 10, to mezi 5 a 10 stupňů. No, to je fajn. Takže ty teda vyjíždíš, Teplic. Teďka vyjíždím. Dámy a pánové, vyjíždíme z Teplic, vidíte tady sněžení, právě natáčíme tady záběr, jak odjíždíme a máme přímým přenosu jednoho známého. Takže vysíláme živě a online, ano, přesně tak, vysíláme online a uvidíme se v televizi na YouTube, jo? Tak se mějte. Degenerace kamionu, předjíždění, zbrzdí tě na 50 km hodině, Belgičan, Afričan, tohoto brzy má skončit, kamarádové, tady, no, natočeno, no, má to natočené. Tyhle ty kamionáci vůbec nekoukají dozadu. Hodí tě tam smyčku, hodí to doleva a vůbec je to nezajímá, že tam někdo jede. Tohle to by měli přísně zakazovat. Já když předjíždím, tak minimálně přikrát ten blinker dobrý, než já se zařadím. Ano. A on jak dá páčku, tak nebo točí. Ne. On to tam hodí na mrtvolu, prostě mu to jedno, on si myslí, že je velký a že je všemocnej. Ale kdyby tady byla možnost, že by lidi mohli střílet po nich, tak by asi koukali. No. Jo, bohužel to není, ale máš možnost natočit to takhle a poslat to na policii a oni dostanou třeba pokutu, že jo. Ale včera jsem poslouchal, tak oni říkali, že třeba natáčení z kamery v Německu bylo nezákon. Viděl jsi teďka na těch hranicích, jak tam ten kamionák přijížděl, toho kamionáka má se srazil s autobusem? Viděl. No, tak to je podobný, oni na těch dálnicích to tam pálí taky, podívej, tady je déšť, teď to tady natáčil zrovna, jo. Tady je déšť, je mu to jedno, co jede za ním, on to tam prostě pleskne, jestli tam je auto nebo není, prostě to nezeší. A to je právě špatně, že jo, tak se má podívat, koně, jestli něco nejede, dát blinker, počkat chvilku. Já jsem teda myslel, že ty kamery právě se posílají, že prostě ten stát ty idioty tam chytne autobus. Ale slyšel si, že oni v Německu a všude jinde chtějí zakázat kamery, že to je nezákonný natáč. Takhle, je takhle. Tak jak, je ty, tak můžeš to mít, můžeš to natočit, nesmíš to nikde vysílat, ale pokud můžeš to použít jedině u soudu. Jedině u soudu je to použitelné. Včera jsou v tom byli, oni tam říkali, že z Gany je sezono ve Francii, v Belgii, že musíš mít kameru, ať když je nehoda způsobená, aby si mohl natočit správně. Nemůžeš jít tak motorou v průběhu cesty. Takže ty musíš říkat, dokud tebe někdo nezabourá, aby si si natočila kameru, jak si máš podnal. To jo, to je Belgii. To je možná Belgii, ale tady, teď to bylo zrovna v televizi, jak ty cigáni, slovenský Romové, normálně couvali na auto a nacouvali do auta a ten, kdyby neměl kameru, tak by... Protože na počítá se nějak politika vyhodnota, který je zvůsobovat, a ty prostě nechtějí, že by... No asi, říkám, že ty... Teď bylo zrovna na Slovensku Romové, nebo tady u nás, ale slovácký Romové. Ty jsi vyjížděl z benzínky, oni tam dali zpátečku, nabourali to plný sílou do tebe, zavolali policajty, že se nabourali. A přijeli policajti, tohleto všechno, a tam policajtům ukázal záznam, že to do ní nabourali. Oni najednou zbledli a bylo potom. No tak dělají pojistý podvody, že jo? A když ty kamery budou zakázané, tak to bude nahrávat takhle těm. No já vím, že to nechtějí vidět, no, nechtějí, aby si natáčel uprchlíci, jak chodí, nechtějí natáčet, no nic prostě. Je špatně, jak slyším, tady nějaký signál, asi tady máme nějaké špatné mezi. Jsi tam? Beep.
Jo, signál tady byl. Já říkám, jak jedu, já jdu takhle po dálnici, víš. A pak ti pošlu záznam, je to tam na YouTube a můžeš to pak poslouchat. No, jo. Hele, motorku veze. Říkám, no, jak jsem říkal, tyhle ty kamionáci neznají přednost, ale oni to většinou, český to nedělají, a dělají to ty cizinci, Poláci, Maďazi, Bulhazi a tyhle ty, víš. No, ono, ono jako ze výstavy ty kamiony nespůsobí tolik dopravní nehod jako osobám. No jo, dobře. Kamion zabrzdí celou kolonu a stane se nehoda, kamion jede dál, že jo. Zaznamenají dopravní nehodu u auta, ne u kamionu. Jo? Proto to říkám, oni řeknou, že kamioní nebourají, že to je právě pak jsou ty nehody, protože jsou ty kolony lidi, co jsou předjíždí. No přesně, to je to další věc. Ty výhody všichni zabrzdí. Kdyby nezabrzdí, tak je ta krásně. Ano, přesně. Nikdo to nenabourá do kamionu, protože já teďka jedu, teďka předjíždím, kamion mi tam jede, tak zabrzdím, za mnou zazmatkujou, nabouraj a já jsem taky nabouraný a kamion nejde dál, toho to nezajímá, že jo? No, takže a ve výsledku je poškozený auto, že jo? No. Ale ne kamioně. To je to, že už špatně děláme, jako by to po těch semicích udělat úplně něco nového. Teď všude mají ty snímače na těch dálnicích, ty kamery tam jsou, oni musí vědět, co se děje, ale nikdo to nechce řešit. No. Ne, tohle to nikdo nebude řešit, protože ty řeší akorát svoje věci, který, kde co nakrát a tyhle ty... Ale před volbama to každý spíš řeší, aby jak to přesal zlepší a pak zase škoda do peněz. To je ta ministra dopravy, který nemůže nic říkat. Protože vole, je to tak zanedbaný 20 let, že to prostě nezmíní. No to je, a to je ono, oni ti kážou, a tam by zapytali, kážou ti vodu a sami pijou víno, jo? No. Jako já bych chtěl mluvit, když se to pravdě, když by ti se běžte, když se prděli, já to škodě roce si nezmíním. Když já řeknu, že chcítáme, já nevím, já bych vám na to budánice a ČSSD a domů na Česku řekne, že tím nesouhlas, že tam nečka nám. No. No. To co můžu udělat? No. Neudělám nic, když by to chtěl zlepšit, ale když to prostě neschválí, tak já to přemýšlím, že jo. A oni řeknou, že to je zbytečný, že nebude nakládat prostě do toho infrastruktury, že by se to mohlo dát třeba někam jinam, vole, kde to mě ještě prohážou. No, nevím. Přesně, no, je to... Protože já tomu ministrovi dopravy vůbec nezávidím. Já bych udělal opravdu, to je něco neskutečné. No, má, nese tam velkou odpovědnost na zádech. Jako, takže... Já nemůže být člověk, prostě nezávislý odborník podle mě, který by neměl být vůbec žádný politický strany a dává mi prostě ty návrhy. Nezávislý. Ne, že to bude někdo v hodě, ČSSD, Piráci, nebo prostě spal. Odborník je jednoho a říkali, tady to je katastrofa. Tady ty mosty se musí bourat, tam to se musí postavit. A teď, aby o tom hlasovali. A ne, že on řekne, ale já jsem spanul, ale ty si ČSSD, já čeho dostávám. Ne. Normálně závislý odborník, který opravdu bude mít nějaký tým, a musí to s tím poslouchat. To bylo podle mě jediné řešení, jak by se to dá něco mohli dát. No jo, dobře, to bychom se museli vrátit ke komunismu, nebo jako jednotné vládě, že jo? A pak je to jedno. Třeba pivka nebo člověka nespadí taky pod žádnou organizaci. A když řekl, že tu restauraci zavnou, tak je to dobře. No a není to ani, není tam nikdo spálo, nebo pak, třeba pak by tam musel být nějaký výběrový řízení na to, jak by to schvalovali, to by lidi schválí poslance a poslanci schválí ministra jedině. Ale, ne, ale teď, já vím, teď se budu hádat. Vy jste ho schválili, protože většina je ano třeba, nebo většina je tohleto a budou se hádat. Takže to by, a jak to budou lidi schvalovat, to je taky špatně, takže tady je to beznadějný. To. Ale tam když právě bude někdo, tam když bude prostě nějaká koalice odborníků, třeba opravdu inženýrů a stavitelů, který nebudou politicky zaměřeny. A tady ten návrh tomu ministrovi, který tam přijde ty spálu, tak už je to jedno. Tak je to prostě nikdo, ani to tam ani to jde. A ty poslanci řeknou, jo, tady to má přednost, moci jsou katastrofální, tak ty ministrovi moci tam vyřešíme jiný peníze. A už se nebudou hádat, že tamhle nepřijde poslanci hlasovat. Když nepřijdou hlasovat, tak ty tam menšina to může hlasovat, protože tam může to celkem jednou. Tam nikdo žádnou stranu nepoškodí. Další kamion, srp, předjíždí tady ty vole dva kamiony a jedna osoba, no. A drží to,
kolona za námi jako šupa, ale vůbec to nezajímá. Říkám, je to docela, já, on nemůže předjet, podívej, on ani nemůže předjet. Takže on drží vlastně a jedou jednotně a to. No a ten druhý ještě ten co předjíždí, ten pomalejší potom jako se přidá a tam se prostě zaradí za něm. No, právě. Úplně zbytečný. Tady. Každopádně to. Je to tak, no. Těm lidem, co jsou na vesnici, to... A ještě se zajímá taky nebyl moc blízko, protože jim oni si ty kamiony nečistí, nebo že mají ten let na všechno, ale když ti padne na auto, tak to je žádná zpátka. Viděl jsem to na internetu, jak to tam padlo taky. No, to je další věc. Povinnosti čistit. Oni říkali, že teda teďka chtějí zřídit nějaký rampy, ale to se ještě uvidí, no, tak jako... Tak je to pravda, když má jenom jednu rampu na rozhodově, tak to asi nevyčistí. Ale, jako to chce SPD, jo, protože mně se SPD něco líbí, odvolatelnost politiků a hned by si viděl, kurně, jak budou šlupovat. A ne 4 roky, každý rok novej. Každý rok by bylo volba, volil by se, by si viděl, jak to bude fungovat. Tady 4 roky, přesně, jak jsi říkal. Jeden rok slíbí nic. Druhý rok nic, třetí rok nic, ke konci se blíží volby a něco začnou dělat. Ale tam je starosta třeba 80 let nebo 12, tak tam odešla. No, ano. Protože už si to tam vydobije. No? První rok to třeba nechci stáli, pak se změní ve pohádávalé, nebo to schválí. Ale má na to čas, prosím si to. Tam je třeba 4 roky, tak neudělá nic. Rok vole na půl nějaký důvěr v vládě, pak mají vole půl roku prázdně, pak najednou zjistí, že musí spát, že to je další rok. A vůbec nic neděje. A najednou hlasují o tom, že už je ta nová má. No dobře, ale strana ano, tam jak je tam dlouho a v podstatě nic taky neudělali. To jsou jenom svoje mazleníčka tamhle na svých účtech, jenom takový ty věci a to. A že přidali důchodcům, no dobře, přidali důchodcům, to stejně schválila celá vláda. A to bylo, to chtěli všichni. Takže tam to bylo tam to šlo za celou stranu, takže tam není co by jako řečit. Takže s Anem, kdyby tady byl Babiš, možná bych o ní uvažoval, ale nebudu. Takže to je další věc. Jo. A lidi to začnou pochopit, ale to vždycky bude pozdě. Teď si to maže jenom pro sebe a to. Za současné vlády Babiše získal majetek, strojnásobil, možná i čtyřnásobil. Ale to bylo z peněz fondu z Evropské unie, že jo, z dotací, který mu byly schváleny, díky tomu, že je ve vládě, tak mu byly schváleny. Jinak to kdybys to měl ty, kdybys to měl ty, tak si to... Ve vládě, tak má taky peněz, volá peněz. No, to víš, to je jasný, no. Ten plat, to je úplně jedno, to na ten nekoukej, to, tam budou jiný peníze bokem vůbec. Jasně. A jsou úplně jiný. Tady budu u zdroje, tak vím, že asi zase se bude dít. No, přesně tak. To je to jednodušší. To mě prostě nikdo z toho koryta nevyndává. To je každý, no. Nikdy neodstoupí, on prostě nikdy neodstoupí. Protože ví proč, jo? Protože proč by odstupoval, když tam má vole miliardy. Jo, právě, no. A on ví, že tamhle vole se bude stavit nějaký vole, já nevím, nový, jak to říkal, vole, ty prostě třeba obchodní centra a všechno. No tak on, tak se tam stejně říče, jo, tak řekne, ale já ti tam vole, ptáme, co bude stavit tu ty pozemky za rok, vole, nebo za dva. Za dva na to vydělá 10x vole, tak on to udělá, že? On je schopný, no. Tam prostě není šance to nekoupit, já bych to koupil taky. No, tak to je jasný, to je kapitál. A se tomu rozdělí a nazdáří. No, to je jasný. Ještě tak. Prší tady, no. Teplicích to... No, teď se blížíme v Praze, za chvilku budeme v Praze. Takže...
No, konec konců to uvidíš sám potom online, já to tam dám. Jo, škoda ty videa. A tam mám i natáčení, jak se natáčelo to. Slunce, seno, erotika. To tam projížděl. Takže tam mám to, takové ty věci. No a jo, ale mám to taky cestu ze Strakonic do Prahy. Ale to je full, že jo, to se díváš jako v kuse. To není jako, že to je zrychlený nebo něco. Prostě to máš jako, kdyby si sednul do auta, jo. No a pak spraj do Teplic ještě. Tyhle ty úseky mám. No a třeba tak... Co? Já bych tam tady do toho Harachova tak mal, ta cesta není zrovna, vole, no. Hodí Prahy nahoru, tak já, no. Tam je to máte. Ale třeba lidi, já nevím, v Anglii, a řeknou, ty vogo, já bych chtěl vidět, jak to vypadá v Česku. No tak se podívá na video a může cestovat vlastně jenom kouká na obrazovku a dívá se, jak jede vlastně bez tak oni zlo. Já jsem tak, že si natáčel od jiným, ale jsem ten video kazí, že jsem jezdil jenom autobusem a chodil těžké natáčet ten běžný život. Ne, to je tam jenom nasledcený, vole, ty sposty, ale ty obyčejní ulice a lidi a všechno. A to taky na to přiznám, a všechno ty kapitán. Tak by to chtělo to hodit to, chtělo by to převést na DVDčko a hodíme to na YouTube. Já už jsem právě mluvil s nějakým, že ho taky psal nějaký specialčák, on říká, že za každou tu tady psal ty moci kola, kdyby to hodilo do té podoby, takže to bylo docela fajn. Tak to je dobrý. To je docela fajn. A to už nikdy neuvidí, co by tam bylo před 20 lety. No to je jasný, no. No tak kdyby si chtěl přispět, tak já ti přispěju a to hodím na kanál na svůj. Já to mám. No to je pěkně, jako možná to může to dát jako 10-minutový seriály třeba, že no, no, to pozná ty ulice, možná to jako příhodí a tam najednou vidí, tam to možná bylo na miliony lidí z tého světa, že to si stejně rád to má. Takže si jo, jaký bych chtěl zrovna, to má tam jako. No tak to uděláme, to tam dáme. To bychom tam dali. A tady pozbírám a dám to k tomu kukovi, tam to nějaké způsobem digitalizujeme. No ale dělají to ty firmy, jo? Ty foto ty firmy a dělají to. Teď jde o to, aby on si to neskopíroval, nedával to tam taky, víš. No, tak když se skopíruje, tak on určitě přijde, nebude ty nebo neví. On může to, on to uvidí, že to tam je, ale... Takže ty máš autorský právo, když to tam ani no jasně, no ty máš, ty jsi to natáčel, takže ty autorský právo máš ty, je. Takže... Takže bych na to ještě odpustí video, kdyby to jí tam dal. No, no. To jasně. No, tak s tím něco vymyslíme. No vidíš, jak to uteklo, za chvilku jsem v Praze. Už se to tady blíží a asi 5 km a jsem v Praze. Tak vlastně... Tak dejte dobrou klobásu na cukránku. No, to já nevím, to je ty věc. Ale vlastně uvidíš, já to pak dám na ten YouTube, tak to vlastně uvidíš, jak jsme jeli a povídali si. No. Hele, tak jo. Tak se měj, já určitě se nějak zastavím a probereme ještě celou situaci. Tak jo. Čau. Hlavní město Praha. Cedule. Praha, centrum Praha, Břeniváč, Praha, Ďáblice. Tak se tu mějte, pozdravujte a ahoj lidi! Dálnice. 3 stupně, odpoledne, 2 hodiny, bez známek sněhu, začíná se nám oteplovat, uvidíme, jaký budeme teplotní rozmezí ve Strakonicích nebo v Písku. Brzy nashledanou. Tak a jsme v Písku, Písek, 2 stupně, deštivo a máme po sněhu
cehánky v únoru, běžná věc, půl třetí. A jedeme na kávičku, McDrive. McDonald's, McDrive, káva. Sílu dává. Cigarety nekouzíme, ale ráno můžete říct, co to kouzí. Cigareta raní podporuje trundění. Tak, zde máme McDonald's, dámy a pánové, písku, naproti je KFCčko, ale my si zde dáme kávičku, kávičku si dáme a posílíme trošku cestu, kterou jsme poskytovali naše autíčko, nebo naše autíčko, kterou dál. Tak, ještě kousek vedle. Tak. Tak, odpakovat a jdeme na tu kávu, pojďte s námi.